Jihomoravský region Slovácko a obec Vlčnost se proslavili bohatou škálou barev, zvyků, vinařstvím a hudbou. Jednou z největších událostí je však jízda králů, prastarý dospělostní obřad zasvěcený 18-letým chlapcům, jež přitahuje pozornost umělců, etnografů a národopisců. Se vlastně z mladých chlapců, z těch legrutů, kteří jedou na koních, stávají dospělí muži. A vlastně ten mladý král, který by měl být panic, je vlastně takový jako symbol určité čistoty. Místní obyvatelé říkají, že tato slavnost pomáhá udržet kulturní tradice. Ženy připravují růže z papíru, kterými ozdobí herce v průvodu, zatímco muži učí chlapce jezdit na koni. Nejstarším žijícím králem, jak jej ve Vlčnově nazývají, je pan Kučera. V paměti nosí jednu ze svých prvních jízd období druhé světové války. A co přesně znamená být králem pro nejmladšího z nich, Adama? Je to velká čest být tím králem. Pak jsem se učil jezdit na koni. Mám bílého koně, Lion se jmenuje. Tato oslava může někomu připadat poněkud tajuplná. Vidět krále oblečeného do ženského oděvu a v ústech svírajícího růži. Ve skutečnosti původ není přesně znám, ale pravděpodobně symbolizuje čistotu a mládí. Jízda králů se konala po celé střední Evropě, ale Vlčnov je posledním místem, kde tento obyčej stále přetrvává. NTD Vlčnov.